7. Mladoboleslavský filmový festival, který byl opět určen hlavně dětem, byl slavnostně ukončen v Leteckém muzeu Metoděje Vlacha. Do města automobilů přijelo mnoho známých herců, jako například Martin Zounar, Roman Skamene nebo Jan Antonín Duchoslav. Všem zpíval Standa Hložek. Připraven byl také přelet historických letadel. Dražily se obrázky pro charitativní účely. Nechyběl kouzelník ani další doprovodný program. Minulý ročník jsem si říkala, že už víc spokojená být nemůžu, protože to je takový ten strom, co jsme všichni mohli pro to udělat, ale pak se to zlomí a při tom letošním ročníku mám pocit, že jsem zase ještě více spokojená než oni. Možná to zní jako kliše, ale opravdu je to můj pocit. Takže radost ze všeho, jak se to všechno daří, jak nám ten festival narůstá, je čím dál tím větší a větší. Takže zase větší spokojenost. Spokojenost je velká. 7. ročník značí, že už je to tradiční akce. My jsme festival rozšířili vlastně letos od neděle až do pátku, který nabízí spoustu a možná i více doprovodných programů, než tomu bylo v těch minulých letech. Takže spokojenost je velká. Boleslaváci už o festivalu vědí. Na školách se s tím počítá, takže my máme takzvaně vyprodáno na všechny představení už týdny dopředu, za což jsme samozřejmě velmi rádi. A předpokládáme, že ten letošní 7. ročník přesáhneme hranici 25 tisíc návštěvníků za těch 7 let. Máme před sebou ještě 2 dny, takže věřím, že opravdu toto číslo atakujeme, protože podle těch čísel nebo respektive rezervací tomu tak skutečně bude. Takže jsme řekl bych celý organizační tým nadšení, jsme rádi, že jsme do toho před těmi 7, možná vlastně už 8 lety šli, protože my jsme dělali ten první ročník, byl takový nultý a pak se teprve počítal první ročník. My jsme začínali jsme vlastně v roce 2011 s jedním dnem, kdy jsme to takzvaně zkoušeli pro ty školy, ochutnávali si to, jestli festival se Mladé Boleslavi chytí, a vidíme, že po těch 7 letech se opravdu chytil a jsme za to hrozně rádi, protože ty poslední ročníky chodí přes 4000 návštěvníků. Jsem spokojená, protože vidím, že o festival je zájem, že všechno klape tak, jak má, že diváci chodí na projekce, že akce, které jsou přidruženy k tomu festivalu, fungují. A pak mám taky radost z toho, že festival přijelo podpořit spousta mých kolegů, kteří se tady dnes večer v Leteckém muzeu v Mladé Boleslavi sešlo, a že tady je dobrá nálada a že zase už vymýšlíme dneska další nápady a podněty k dalšímu festivalu. Doufám, že 8. Letos se promítalo v multikině Sinestar, v Domě kultury ve Škoda muzeu a nově i v rodinném centru Koupák. Rozhovory s dalšími herci a hosty nabídneme v podrobnější reportáži. Mladoboleslavský filmový festival zakončil opět krásný ohňostroj. David Klesa, 1. Boleslavská.